Ahoj, pojďte se s námi kouknout do Technického muzea u nás v Liberci. Muzeum se skládá ze 4 pavilonů A, B, C a D. Pojďme se kouknout do pavilonu A. V pavilonu A jsou auta a motorky 20. století a unikátní výstava kol. Jdeme se kouknout do pavilonu B. V pavilonu B jsou křídla pro Izrael a průmyslová výroba na Liberecku. Jdeme se kouknout do pavilonu C. V pavilonu C je expozice historických tramvají a autobusů. V pavilonu D se nachází expozice luxusních veteránů věhlásných značek. Mají otevřeno od úterý do neděle. Od 10 do 17 hodin. Děti od 6 do 15 let stojí 70 korun, neboli 3 eura.